No, čus. Čau, můžeš mluvit chvilku? No, můžu, povídej. Hele, já jsem teďkom volal tomu Maníkovi kvůli tomu, co a jak, jestli je to prověřený a podobně, víš to, protože já mám docela taky jako z toho hrachy, protože jsem dlouho v ničem takovým to nedělal, ale on samozřejmě ten člověk už mu volal, že prej komu ho to dohodil, vole, a tak dále, vole, že na smluvený místo, když už jel, vole, tak mu volal, že na to sereš, vole, a podobně. Ne, to není pravda, to není pravda, já jsem tam byl, já jsem tam čekal. Jo, ale že on to, že on už jel, Byli jsme tam ve 2 a ve 2:15 tam ještě nebyl, rozumíš, místo toho ve 2:15 se tam začali pohybovat takovýhle... No právě to ti chci říct, to já jsem mu to říkal, taky říkám, jak to na tom je, jestli je to prověření a tak dále, říkal jsem mu to, co jsi mi říkal ty, ten nasranej, vole, protože ten samozřejmě volal jemu hned, co mu to dohodil, vole, za člověka, vole, že nemůže chvilku počkat, vole, jestli to nebyla nějaká bouda a tak dále, vole, tak ten zase, že to bylo jako ode mě člověk, že to bouda být nemohla, vole, a tak dále, že navíc vlastně, že jsi místo vybral ty a podobně. Takže samozřejmě, že dělá ze sebe kokota, ze mě potažmo kokota, vole, že jsi tam měl chvilku vydržet, vole, že to takhle nejde dělat, vole, že jede přes půl města, vole, aby to stihl, že musíš chápat, vole, jak to tam je, vole, s ježděním a podobně. Já to chápu, kdyby se tam nemotal prostě ty lidi, co se tam motali. Jo, ale já jsem mu to říkal, taky říkám, ty pičo, vole, o co jde? Říkám, hele, tak jsem mu přetlumočil přesně tohleto, co jsi mi řekl ty, a on říkal, vole, to je blbost, vole, ten říkal, vole, že tam ani nedojel, vole. On tam vůbec nebyl prostě na místě, takže nikdo nemůže vidět, jak to tam vypadalo, rozumíš? Vole? No právě, a že jsi místo vybral ty, ale že... Protože, hele, volal mi na strany, jako svině, zase jsem kokot já, vole. Něco ti řeknu, místo vybral on, rozumíš, místo vybral on, jo, protože tak mi právě, on řekl, že od tam má přijíždí, že to má prostě, že od tam má přijíždí do Prahy, jako prostě, že to má na výpadovce, takže jako... No ne, protože já jsem mu volal, jestli tam neví, protože to ví, že taky je tam z mý strany Lepička, vole, že jo, jestli náhodou něco, ten mi potvrdil, vole, že ne, že mu hned volal vlastně, já nevím, někdy v půl třetí, vole, ve 14. Já jsem opatrnej, prostě já... A že bude, že je v Praze ještě do zítřka, vole. Že si máš vybrat místo ty. Nechci, vůbec nechci. Nechci, vole, nechci. Dobře. No ne, já jenom, že ten mi, že jsem mu volal, vole, ten hned nasranej, vole, že jsem z něho udal čuráka já, vole, že vole, mu dohazuju, vole, nespolehlivý lidi, že to je na hovno, vole, že s ním měl výdaje, vole, ten jeho kontakt, vole, přes půl Prahy, vole, že se sere, vole, někam. To je sice pěkný, ale mě by to stálo daleko víc. No. Tak jako jestli to máš takový pocit, tak jo. No prostě poslouchej, stačí, když mají uchu, jako možná, že je dobrý, možná, že je v pohodě, ale možná, že taky prostě já mám na telefonu ucho prostě. A no tak to je možný, no tak ale my se nebavíme o ničem do telefonu, že jo. To je sice možné. Oni jsou taky blbí v určitý míry, že jo, prostě všichni a já prostě na to seru, já prostě po telefonu nic neříkám prostě a jestli si chce někdo popovídat prostě, tak se popovídá osobně, ale jako já do telefonu nic neřeknu a hotovo. No teď do telefonu se taky nebavíme, ne? No, tak já jenom ti volám, že takhle to, vole, že jsem už to vyřizoval, vole, že jsou oba dva nasraný ty lidi, vole, a podobně, že kdybys měl zájem, tak je ještě do dneška nebo do zítřka je. Ne, vůbec, rozumíš, vůbec. V Praze. No, dobře. Vůbec. To už zvlášť po tomhletom, ne, když mě to budou nabízet, vole, horem dolem, vole, rozumíš, tak jako já na to mrdám, vole. Jako horem dolem to ať si nechá, vole. Jo. Dobře. Tak já vydržím, jak něco se objeví, tak ti dám echo. Já mám rozdělaný nějakých ještě něco, takže by se mohlo něco objevit. Jo? A hele, zatím, měj se. Jo, čau. Čau, ahoj.